Firma Kabar míří do vesmíru, a to přímo s jednou z ozbrojených složek Spojených států, USSF, United States Space Force, velitelství vesmírných sil Spojených států. Zajímavý, jedna ze šesti ozbrojených složek armádních. No, oni armáda je jenom jedna. Ale těch, prostě je to ozbrojená složka. Oddělila se kdysi od letectví a teďka funguje vesmírné velitelství nezávisle. Vznikly celkem zatím tři nože s touhletou barvou střenek, klasický vojenský kabar, pak takový páčidlo. Náhle otvírání zřejmě zaseklých dveří ve vesmírných stanicích a pak tohle zavírá. Nevím, jestli to není až moc ambiciozní začít vyrábět nože pro cesty do vesmíru, ale budiš, Američani tím zřejmě žijou, nebo se jim někdo snaží vnutit tu myšlenku, že tím žijou. Tenhle model známe, oni ho vyráběli už dříve v hnědý barvě, v zelený, svítivý barvě. Je to takovej lehkej, celkem velký zavírák z čepelí, z AUS 8, výroba Tajvan. Ta rukojeť je celkem pohodlná, neklouzavá ta úprava. Není použitá jenom na tomhle noži, pak ji použili i na některých pevných nožích. Je tady double tanto. Vesmírný maskování. Já se omlouvám za trošku toho podtextového smíchu, ale já mám na cesty do vesmíru svůj názor a nepřipadá mi to až tak důležitý.